Dobrý den, přátelé. Máme tu 290. den letošního roku. Vypadá to, že babí léto ještě úplně neskončilo, ale podzim už nastupuje ve své plné síle. A zase na druhou stranu příroda je nádherně vybarvená. No a my máme před sebou dnešní pondělní monitor. Jako vždy na jeho začátku se podíváme na to, kdo má dnes svátek a věru, je to dnes jednoduché. Dnes slaví své jmeniny Hedviky a ty, které nosí odvozeninu tohoto jména hedy. Jméno Hedvika dnes působí částečně archaicky, to však nemění nic na tom, že jde o originální české jméno s pozitivním významem. Že na jménem Hedvika je významu svého jména Bojovnicí a co více, je také předurčena k vítězství ve svém boji. Významově příbuzná jsou mu jména Veronika, Viktorie nebo Nikola. Hedvika je ženským přesní jménem s germánským původem. Jméno se vyvinulo z německého jména Haduvik, respektive Hedvik. Překládá se jako vítězící v boji, vítězka v boji nebo vítězná bojovnice. Nakonec o tom jsem se zmínil na začátku promluvy o jménu Hedvika. Vzhledem k tomu, že jméno Hedvika nosí v České republice 7708 žen, jedná se o 97. nejčastější jméno u nás používané. Milé Hedviky, vše nejlepší k vašemu dnešnímu svátku. A dnešní den je jako každý jiný den také něčím význačný. Dnešní den je totiž Mezinárodní den za odstranění chudoby. To, jak se ve světě odstraňuje chudoba, vidíme dnes a denně, zejména pak v Evropě, kde mílovými kroky kvačíme k blahobytu. A považte, dnes je také světový den úrazů. Tak se raději přesuňme k našemu malému historickému exkurzu. V roce 1604 astronom Johannes Kepler spozoroval supernovu 1604, takzvanou Keplerovu hvězdu v souhvězdí Hadonoše, poslední dosud objevenou supernovu v mléčné dráze. Poznatky z následného bádání publikoval v díle De Stella Nova in Pede Serpentari. Roku 1888 si dal Thomas Alva Edison patentovat vynález optické fotografie. Roku 1910 Tiskařské družstvo Národně sociální strany se přejmenovalo na nakladatelství Melantech, později nejvýznamnější poligrafický podnik ve střední Evropě. V roce 1925 Frejkovo divadlo poprvé vystoupilo pod názvem Osvobozené divadlo na zájezdě v Bratislavě. A v roce 1933 Albert Einstein utekl z nacistického Německa do Spojených států. O čtyři roky později, v roce 1937, Komtesa Salada Brandisová vyhrála jako první žena velkou Pardubickou na klisně Norma. No a aby to okénko, to historické okénko dnes nebylo takové pohodové, tak v roce 1961, Alžířané protestující v Paříži byli zmasakrováni policií během procesu s nacistickým kolaborantem Morisem Paponem. Nakonec ještě přidám pranostiku, respektive dvě pranostiky pro dnešní den. Ta první říká: Svatá Hedvika do řepy ještě medu nalívá, a ta druhá: Svatá Hedvika medu do řepy zamíchá. Tím skončil úvod dnešního monitoru a my začneme takto. Global Research na svém webu uveřejnil článek Umělá potravinová chudoba, která zajistí pokračující nadvládu USA. I když byl tento článek poprvé otištěn v srpnu, myslím, že není na škodu si jej zopakovat. V březnu 2022 varoval generální tajemník OSN Antonio Guterres před hurikánem hladu a zhroucením globálního potravinového systému v důsledku krize na Ukrajině. Guterres řekl, že ceny potravin, pohoných hmot a hnojiv raketově rostou s narušováním dodavatelských řetězců a dodal, že to nejhůře zasahuje ty nejchučší a zasévá semena politické nestability a nepokojů po celém světě. Podle Mezinárodního panelu expertů na udržitelné potravinové systémy je v současnosti dostatek potravin a nehrozí globální nedostatek potravin. Vidíme nadbytek jídla, ale raketově rostoucí ceny. Problém není nedostatek potravin, ale spekulace s potravinovými komoditami a manipulace se neodmyslitelně chybným globálním potravinovým systémem, který slouží zájmům korporátních obchodníků v agrobiznisu a dodavatelů vstupů na úkor potřeb lidí a skutečné potravinové bezpečnosti. Válka na Ukrajině je geopolitický obchodní a energetický konflikt. Z velké části jde o to, že se USA zapojují do zástupné války proti Rusku a v Evropě tím, že se pokoušejí oddělit Evropu od Ruska a uvalují na Rusko sankce, aby Evropu poškodili a učinili ještě více závislou na Spojených státech. Ekonom profesor Michel Hudson nedávno prohlásil, že válka je nakonec proti Evropě a Německu. Účelem sankcí je zabránit Evropě a dalším spojencům ve zvyšování jejich obchodu a investic Ruskem a Čínou. Neoliberální politika z 80. let 20. století vyprázdnila americkou ekonomiku. Vzhledem k tomu, že jejich produktivní základna je vážně oslabena, jediným způsobem, jak si USA mohou udržet hegemonii, je podkopat Čínu a Rusko a oslabit Evropu. Hudson říká, že před rokem se Biden a američtí neokoni pokusili zablokovat Nord Stream 2 a veškerý energetický obchod s Ruskem, aby si o USA mohli monopolizovat. Navzdory současnému prosazování zelené agendy se USA stále spoléhají na energii založenou na fosilních palivech, aby promítli svou sílu do zahraničí. I když se Rusko a Čína vzdalují dolaru, kontrola a oceňování ropy a plynu a výsledného dluhu v dolarech zůstává klíčem k pokusům USA udržet si hegemonii. USA předem věděli, jak dopadnou sankce na Rusko, posloužili by k rozdělení světa na dva bloky a podnítili novou studenou válku s USA a Evropou na jedné straně, přičemž Čína a Rusko jsou dvě hlavní země na straně druhé. Američtí politici věděli, že Evropa bude spustošena vyššími cenami energií a potravin a země dovážející potraviny na globálním jehu trpí kvůli rostoucím nákladům. Není to poprvé, co USA vytvořili velkou krizi, aby si udrželi globální hegemonii a prudký nárůst cen klíčových komodit, který země účinně uvěznil do závislosti a dluhu. V roce 2009 Andrew Gavin Marshall popsal, jak v roce 1973, nedlouho po opuštění zlatého standardu, byl Henry Kissinger nedílnou součástí manipulace událostí na Blízkém východě arabsko-izraelská válka a energetická krize. To posloužilo k pokračování globální hegemonie pro USA, které sami prakticky zbankrotovali kvůli válce ve Vietnamu a byly ohroženy ekonomickým zestupem Německa a Japonska. Kissinger pomohl zajistit obrovský nárůst cen ropy OPEC a tím i dostatečné zisky pro angloamerické ropné společnosti, které se příliš zadlužili v ropě v Severním moři. Upevnil také petrodolarový systém se Saudy a následně postavil africké národy, které se vydali na cestu industrializace založené na ropě, na běžícím pásu závislosti a dluhu kvůli prudkému nárůstu cen ropy. Všeobecně se má za to, že politika vysoké ceny ropy měla za cíl poškodit Evropu, Japonsko a rozvojový svět. Dnes USA opět vedou válku s obrovskými částmi lidstva. Jejich zvídačení má zajistit, aby zůstali závislí na USA a finančních institucích, které využívají k vytváření závislosti a zadlužení, Světové bance a Mezinárodnímu měnovému fondu. Stovky milionů zažijí nebo prožívají chudobu a hlad kvůli politice USA. Tito lidé, Ti, o které se USA a Fajze a spol údajně tolik starali, jsou ve velké geopolitické hře považováni s opovržením a vedlejšími škodami. Na rozdíl od toho, co se dnes mnozí domnívají, USA nepřepočítali výsledek sankcí uvalených na Rusko. Michel Hudson poznamenává, že ceny energií rostou, z čeho štěží americké ropné společnosti a americká platební bilance jako vývozce energie. Sankcemi proti Rusku je navíc cílem omezit ruský vývoz, pšenice a plynu používané k výrobě hnojiv a zvýšit tak ceny zemědělských komodit. To bude také přínosem pro USA jako zemědělského vývozce. Tímto způsobem se USA snaží udržet nadvládu nad ostatními zeměmi. Současné politiky jsou navrženy tak, aby vyvolali potravinovou a dluhovou krizi zejména pro chudší státy. USA mohou tuto dluhovou krizi využít k tomu, aby přinutili země, aby pokračovali v privatizaci a prodeji svých veřejných aktiv, aby spláceli dluhy a zaplatili za vyšší dovoz ropy a potravin. Tato imperialistická strategie přichází na pozadí půjček pomoci COVID, které sloužily podobnému účelu. V roce 2021 kontrola Oxfam ohledně půjček mezinárodního měnového fondu Covid-19 ukázala, že 33 afrických zemí bylo povzbuzeno k provádění úsporných politik. Nejchudší země světa mají v roce 2022 zaplatit dluhy ve výši 43 miliard dolarů, které by jinak mohly pokrýt náklady na jejich dovoz potravin. Oxfam a Development Financial International také odhalili, že 43 z 55 členských států Africké unie čelí v příštích pěti letech škrtům ve veřejných výdajích v celkové výši 183 miliard dolarů. Uzavření světové ekonomiky v březnu 2020, nebo uzamknutí, posloužilo ke spuštění bezprecedentního procesu globálního zadlužování. Podmínky znamenají, že národní vlády budou muset kapitulovat před požadavky západních finančních institucí. Tyto dluhy jsou z velké části denominované v dolarech, což pomáhá posílit americký dolar a pákový efekt USA vůči zemím. USA vytvářejí nový světový řád a potřebují zajistit, aby velká část globálního jihu zůstala na jejich oběžné dráze vlivu. Spíše než aby skončila v ruském a zejména čínském táboře a jeho iniciativě pásové cesty za ekonomickou prosperitou. post o tom ve skutečnosti je válka na Ukrajině, sankce vůči Rusku a umělá potravinová a energetická krize. V roce 2014 Michel Hudson prohlásil, že USA dokázali ovládnout většinu globálního jihu díky zemědělství a kontrole dodávek potravin. Geopolitická úvěrová strategie Světové banky proměnila země v oblasti s potravinovým deficitem tím, že je přesvědčila, aby pěstovali tržní plodiny, plantážní exportní plodiny, aby se nekrmili vlastními potravinářskými plodinami. Ropný sektor a agrobiznis byly spojeny jako součást geopolitické strategie USA. Dominantní představa o potravinové bezpečnosti, kterou prosazují globální hráči v agrobiznisu jako Cargill, Archer Daniel Midland, Bungie a Louis Dreyfus, kterou podporuje Světová banka, je založena na schopnosti lidí a národů nakupovat potraviny. Nemá to nic společného se soběstačností a vše souvisí s globálními trhy a dodavatelskými řetězci ovládanými obřími hráči v agrobiznisu. Spolu s ropou byla kontrola globálního zemědělství po mnoho desetiletí základním pilířem geopolitické strategie USA. Zelená revoluce byla exportována díky zájmům bohatých na ropu a chudší země přijali agrokapitálový model zemědělství závislý na chemikálích a ropě, který vyžadoval půjčky a vstupy a související rozvoj infrastruktury. Znamenalo to uvěznění národů do globalizovaného potravinového systému, který se spoléhá na monokulturu exportních komodit, aby vydělal devizi spojené se splácením dluhu v dolarech a směrnicemi Světové banky a Mezinárodním měnovým fondem o strukturálním přizpůsobení. To, co jsme viděli, byla transformace mnoha zemí z potravinové soběstačnosti do oblasti s potravinovým deficitem. A také jsme byli svědky toho, že se země umistují na běžecké pásy v oblasti rostlinné produkce. Potřeba cizí měny, tedy amerických dolarů, na nákup propy a potravin zakotuje potřebu zvýšit produkci tržních plodin pro export. Dohoda Světové obchodní organizace o zemědělství stanovila obchodní režim nezbytný pro tento typ podnikové závislosti který se maskuje jako globální potravinová bezpečnost. To je vysvětleno ve zprávě Navdánia International z července 2022. Zasévání hladu, sklízení zisků, potravinová krize podle plánu, která uvádí, že zákony o mezinárodním obchodu a liberalizace obchodu prospěly velkému agrobiznisu a nadále přitahují provádění zelené revoluce. Zpráva uvádí, že americká lobby a obchodní jednání vedl bývalý generální ředitel Cargill Investor Service a výkonný ředitel Goldman Sachs Dan Amstutz, který byl v roce 1988 Ronaldem Reaganem jmenován hlavním vyjednavačem uruguajského kolagát. To pomohlo zakotvit zájmy amerického agrobiznisu do nových pravidel, kterými se bude řídit globální obchod s komoditami a následné vlny expanze průmyslového zemědělství. Světová obchodní organizace o zemědělství odstranila ochranu zemědělců před globálními tržními cenami a výkyvy. Zároveň byly uděleny výjimky pro USA a Evropskou unii, aby nadále dotovali své zemědělství ve prospěch velkého agrobiznisu. Navdánia poznamenává, Odstraněním státních celních ochran a dotací zůstali drobní zemědělci bez prostředků. Výsledkem byl nepoměr v tom, co zemědělci vydělávají za to, co produkují, oproti tomu, co platí spotřebitelé, přičemž zemědělci vydělávají méně a spotřebitelé platí více, protože největší škrty ubírají prostředníci z agrobiznisu. Potravinová bezpečnost vedla k odstranění potravinové suverenity a potravinové soběstačnosti v zájmu integrace globálního trhu a moci společností. Abychom to viděli v akci, nemusíme hledat nic jiného než Indii. Nyní zrušená nedávná zemědělská legislativa v Indii měla za cíl poskytnout zemi šokovou terapii neoliberalismu, kterou zažili jiné země. Liberalizující legislativa byla z části zaměřena na prospěch amerických agrobiznisů a uvěznění Indie do potravinové nejistoty tím, že zemi přiměla vymítit své zásoby potravin, tak důležité pro národní potravinovou bezpečnost, a poté se ucházet o potraviny na nestálém globálním trhu agrobiznisu s jeho devizovými rezervami. Indické vládě v následování této cesty zabránil pouze masivní rok trvající protest farmářů, ke kterému došlo. V současnou krizi přiživují i spekulace. Navdánia se odvolává na vyšetřování Lighthouse Reports a The Wire, které měly ukázat, jak spekulace investičních firm, bank a hedžových fondů se zemědělskými komoditami těží z rostoucích cen potravin. Budoucí ceny komodity již nejsou spojeny se skutečnou nabídkou a poptávkou na trhu, ale jsou založeny čistě na spekulacích. Archer Daniels Midland, Bungie, Cargill a Louis Dreyfus a investiční fondy jako BlackRock a Vanguard pokračují v obrovských finančních vraždách, což má za následek, že se cena chleba v některých učích zemích téměř zdvojnásobí. Cynickým řešením, které prosazuje globální agrobiznis na současnou potravinovou krizi, je naléhat na farmáře, aby produkovali více a hledali lepší výnosy, jako kdyby krize byla krizí nedostatečné produkce. Znamená to více chemických vstupů, více technik genetického inženýrství a podobně, čímž se více zemědělců zadlužuje a je uvězněno v závislosti. Je to stejná stará průmyslová lež, že svět bude hladovět bez jejich produktů a potřebuje jich více. Realita je taková, že svět čelí hladu a rostoucím cenám potravin kvůli systému, který zavedl velký agrobiznis. A je to ten samý starý příběh, vytlačování nových technologií při hledání problému a pak použití krizí jako ospravedlnění jejich zavedení, přičemž se ignorují základní důvody takových krizí. Navdánia uvádí možná řešení současné situace na základě principu agroekologie, krátkých zásobovacích linek, potravinové suverenity a ekonomické demokracie politik, které byly v průběhu let obšírně popsány v mnoha článcích a oficiálních zprávách. Pokud jde o bojkot proti náporu na životní úroveň obyčejných lidí, Podpora se schromažďuje mezi dělnickým hnutím v místech, jako je spojené království. Předseda železničních odborů Mick Lynch vyzývá k hnutí dělnické třídy založeném na solidaritě a třídním vědomím, aby bojovalo proti třídě miliardářů, která si je velmi dobře vědoma svých vlastních třídních zájmů. Příliš dlouho třída chyběla v hlavním politickém diskurzu. Pouze prostřednictvím organizovaného jednotného protestu budou mít obyčejní lidé šanci na významný dopad proti novému světovému řádu tyranského autoritářství a zničujícím útokům na práva, živobytí a životní úroveň obyčejných lidí, kterých jsme svědky. A my budeme pokračovat tak, že si vezmeme k ruce politiko. EU Prokuratura Evropské unie zahájila vyšetřování nákupu vakcín COVID. Úřad evropského veřejného žalobce neupřesnil, kdo je vyšetřován ani které zakázky Evropské unie na vakcíny jsou předmětem kontroly. Úřad evropského veřejného žalobce zahájil vyšetřování nákupu vakcín proti koronavirům v EU, Což je oznámení, které znovu zaměří pozornost na roli předsedkyně Evropské komise Uršuly von der Leyen v této záležitosti. Úřad Evropského veřejného žalobce je nezávislý orgán Evropské unie, odpovědný za vyšetřování a stíhání finančních trestných činů, včetně podvodů, praní špinavých peněz a korupce. Ve svém pátečním oznámení úřad neupřesnil, kdo je vyšetřován a některé zakázky EU na vakcíny jsou předmětem kontroly. Dvě další dozorové agentury však již dříve upozornili na jednu konkrétní zakázku, která se týkala kontaktů na vysoké úrovni mezi vedením společnosti Pfizer a von der Leyenovou. Toto výjimečné potvrzení přichází po mimořádně vysokém zájmu veřejnosti – v této fázi nebudou zveřejněny žádné další podrobnosti, uvedl úřad ve svém krátkém prohlášení. V dubnu 2021 deník New York Times poprvé informoval o textových zprávách, které si von der Leyenová vyměnil s generálním ředitelem společnosti Pfizer Albertem Burlow, v souvislosti s přípravou největší zakázky EU na vakcíny až 1,8 miliardy dávek vakcíny Biontech Pfizer. Podle uniklých informací o cenách vakcín by hodnota této dodávky v případě její plné realizace dosáhla až 35 miliard eur. V lednu letošního roku obvinil ombudsman EU komisi z nesprávného úředního postupu protože v reakci na žádost o svobodný přístup k informacím nevyhledala textové zprávy. Aniž by komise existenci textů potvrdila, argumentovala ve své odpovědi tím, že krátkodobé, pomíjivé dokumenty se neuchovávají. Uvedla, že pátrání po textových zprávách nepřineslo žádné výsledky. Minulý měsíc pak Evropský účetní dvůr zveřejnil zprávu, v níž uvedl, že komise odmítla sdělit jakékoliv podrobnosti o osobní roli von der Leyenové v jednáních týkající se smlouvy se společností Pfizer. Rozpočtový dohled zjistil, že šéfka EU se odchýlila od postupu zavedeného při předchozích jednáních o vakcínách a osobně se dohodla na předběžné dohodě s americkou nadnárodní společností, místo aby se spoléhala na společné vyjednávací týmy. Na rozdíl od ostatních smluv komise odmítla poskytnout soudu jakékoliv dokumenty týkající se předběžných jednáních o této konkrétní dohodě. Belgická socialistická poslankyně Katlen van Bremtová v reakci na toto oznámení uvedla, že je třeba proskoumat několik aspektů smlouvy se společností Pfizer, včetně textových zpráv, mezi předsedou komise, a skutečnosti, že neexistuje žádná papírová stopa předběžných jednáních v první instanci. Poslankyně předsedá zvláštnímu výboru Evropského parlamentu pro COVID-19. Před komisí vystoupil ombudsman EU i člen Evropského účetního dvora, kteří odpovídali na otázky týkající se tématu textových zpráv. Výbor pro COVID-19 bude tento případ sledovat s velkou pozorností, řekla van Berndt. Úředník ministerstva zdravotnictví EU uvedl, že komise nemá v této fázi k dispozici žádný komentář. Kdysi se říkalo, že hlava říše zla sídlí v Moskvě. Dnes můžeme směle říci, že hlava říše zla se přestěhovala do Londýna. Poslechněte si, co napsal Rustrat. Británie pokračuje v organizování vstupu Ukrajiny do NATO. Objevilo se další potvrzení, že Londýn stojí za iniciativou urychlit vstup Ukrajiny do NATO. Prakticky celá východní Evropa Česká republika Estonsko Lotyšsko Litva Polsko Rumunsko Severní Makedonie Černá hora a Slovensko, vyjádřila této myšlence podporu. Všechny mají omezenou suverenitu států, kde je britský vliv obzvláště silný, stejně jako v Kanadě, kde je formální hlavou státu monarcha Spojeného království. V současné době se proti vstupu Ukrajiny do NATO staví stará Evropa a ku podivu i Spojené státy. Vysvětluje se to tím, že podle názoru Američanů i bez členství v alianci zvládá Kiev roli vberanidla proti Rusku a zkušebního poligonu západu pro zdokonalování své taktiky a výzbroje. Mnoho členů aliance navíc odrazuje obava, že budou zataženi do přímé války s Ruskem. A čím dále jsou od ruských hranic, tím spíše bude muset o jejich osudu v případě války rozhodnout Moskva nekonvenčními prostředky. Jen je třeba připomenout, že světová jaderná válka není pro severoatlantický blok atraktivním scénářem. Rád by se s Ruskem v případě vojenského konfliktu vypořádal čistě konvenčními zbraněmi a nikdy nedal Moskvě záminku k překročení jaderného Prahu. To vše naznačuje, že vstup Ukrajiny do NATO se nejeví jako zcela nereálný. I když se stará Evropa postaví proti a odpadlíci jako Maďarsko nebo Turecko zahájí politické vyjednávání, jejich názory se nakonec mohou podřídit pozici Atlantistů. Pokud je o formální náležitosti přistoupení, jako je nevyřešený územní spor, blok nad nimi jednoduše přimhouří oko. Klíčovým faktorem je zde čas. Podaří se Rusku v nadcházejících měsících napravit situaci na ukrajinské frontě tak, aby Západ považoval jeho vojenský zásah za opožděný a nevhodný? Jedinou vážnou překážkou na cestě Ukrajiny do NATO je tak Rusko. Jeho úspěchy na bojišti a ochota zvýšit sásky. Nemělo by se zapomínat, že plány na rozmístění alianční vojenské infrastruktury na ukrajinském území byly jedním z hlavních důvodů zahájení speciální vojenské operace. Když už byla řeč o Ukrajině, tak u ní ještě chvíli zůstaňme. Izvestia RU napsala Ukrajinská armáda zcela spackala ofenzívu v Chersonské oblasti. Ofenzíva ukrajinské armády v Chersonské oblasti selhala, tvrdí šéf ukrajinské státní zprávy Stramousov. Ruská armáda zabránila ukrajinské armádě zahájit ofenzívu ve směru na Berezlavsk v Chersonské oblasti. Informoval o tom 15. října zástupce vedoucího ukrajinské státní zprávy Kirilo Stremousov neúspěch ukrajinské ofenzívy v chersonské oblasti, ruská armáda zcela odrazila pokus o průlom ve směru na Berislav, napsal Stremousov na svém kanálu Telegram. Zástupce vedoucího ukrajinské státní zprávy také apeloval na obyvatele pravobřežní části regionu a vyzval je, aby se pokud možno vzdálili od linie dotyku. O něco dříve v sobotu mluvčí ruského ministerstva obrany generálporučík Igor Konašenkov upozornil, že ruské ozbrojené síly narušily přípravu ukrajinských ozbrojených sil na říční výsadkovou operaci u záporožské jaderné elektrárny. Zároveň ruská armáda odrazila útoky ukrajinské armády v blízkosti obydlených oblastí v Hersonské oblasti hned ve třech sídlech. Stremousov zároveň poznamenal, že pokusy ukrajinských ozbrojených sil zaútočit na chersonskou oblast byly marné. Obraná linie funguje a situace je plně pod kontrolou, uvedl. Ruské ministerstvo obrany 13. října uvedlo, že ukrajinské ozbrojené síly se pokusily prolomit obranu v chersonské oblasti pomocí obrněných vozidel, ale pokus o útok byl ruskou armádou zmařen. K útokům na pozice ukrajinských ozbrojených sil byly použity například raketové systémy Cornet a Sturm S. V důsledku toho byly zničeny čtyři tanky AFU, pět bojových vozidel pěchoty a více než 20 ukrajinských nacionalistů. Den předtím Stremousov uvedl, že všechny útoky ukrajinských ozbrojených sil v chersonské oblasti byly odraženy a frontová linie se nezměnila. Téhož dne zdroj izvěstí v záchranných službách uvedl, že v chersonské oblasti došlo k ostřelování ze strany ukrajinských ozbrojených sil. Dvě rakety byly sestřeleny systémem protivzdušné obrany a jedna dorazila do Kamišinského okresu. A nyní se podívejme, co se objevilo na necenzurované pravdě a následně na CZ24 News. Švédsko zamítlo i německou účast na vyšetřováním útoku na Nord Stream. Do vyšetřování havárie Nord Streamu se již asi před týdnem pustilo Švédsko. Jak již víte, tak Švédové odmítli kohokoliv do oblasti vpustit. Nejprve žádali o účast na vyšetřování Rusové a byli zamítnuti, nyní se zamítnutí dočkali také Němci. Většina lidí souhlasí s tím, že úniky na Nord Stream jsou úmyslné sabotáže, ale různí se názory na to, kdo je vyníkem. Do těchto spekulací je zapojeno i Švédsko. Vyšetřování zahájené švédskou vládou si nepřeje žádnou transparentnost. V minulosti bylo odmítnuto Rusko a nyní také Německo. Jako cílová země pro Nord Stream má Německo velký zájem na vyšetřování předpokládaného odstřelování plynovodů. Ale při vyšetřování, které nyní Švédsko zahajuje, není Německo vítáno. Švédsko nedávno řeklo ne podobnému návrhu Ruska, který je největším zainteresovaným subjektem v Nord Streamu. Země se chtěla očistit z obvinění z vyhození vlastního plynovodu do povětří. V Moskvě ukazují na jiné vyníky, jsou jimi údajně spojené státy a NATO. Dříve se říkalo, že Švédsko, Dánsko a Německo provedou společné vyšetřování sabotáže, ale k tomu nakonec nedošlo. Švédská vláda nyní zavírá dveře německé účasti a jakékoliv transparentnosti ve vyšetřování. Důvod tohoto rozhodnutí je nyní spochybňován. Oficiálně se říká, že bezpečnostní stupeň Švédska je vyšší než u jiných zemích, pokud jde o sdílení učiněných zjištění a že proto není možné do vyšetřování vpustit žádné další. Potom jde o Dánsko, podle některých informací má zahájit vlastní paralelní vyšetřování údajné sabotáže Nord Streamu. Je to asi týden, co německá ministrině vnitra Nancy Fázerová oznámila, že v souladu s právem EU bude vytvořen společný vyšetřovací tým, který bude zahrnovat vyšetřovatel z Německa, Dánska a Švédska. Švédská přechodná vláda v demisi však nyní řekla ne. Němci přesto doufají, že Švédsko změní názor a to záhy po nástupu nové vlády jejíž sestavení již finišuje. Ovšem do té doby může mnoho důležitých důkazů zmizet. Takže pokud se budete trochu víc zajímat o to, kdo poškodil oba Nord Streamy, vezměte prosím v úvahu i to, co jste právě slyšeli. A jdeme dál. CZ24 News v sobotu napsalo. Ve službách Putina. Washington včera nečekaně sepsul fialu, hegra a spol. Prý způsobí krach našich zemí. Při poslední krizi v roce 2008 se propadla česká ekonomika o minus 4,7% HDP. Nezaměstnanost vzrostla na 7,28%. Počet občanů, na které byly uvaleny exekuce, se zvýšil ze 300 tisíc na 1 milion ročně a česká vláda na návrh Ivana Langra z ODS zaplatila každému cizinci, který ztratil práci, 500 eur na ruku a letenku, aby se dobrovolně vrátil domů. Celá operace dobrovolný návrat stála Česko asi 60 milionů korun. Celá americká hypotéční krize trvala od roku 2008 do roku 2013 a řadě lidí úplně zničila život. Příští rok se situace bude opakovat. Včera, v pátek 14. října. Vystoupil ve Washingtonu na tiskové konferenci ředitel Evropské divize Mezinárodního měnového fondu Alfred Kammer a šokovaným novinářům sdělil děsivou prognózu Mezinárodního měnového fondu pro tzv. rozvíjící se země střední Evropy, Česko, Slovensko, Polsko a Maďarsko. Podle analýz ústředí globalistů Mezinárodního měnového fondu se naše ekonomiky příští rok propadnou o minus 3% a inflace bude vyšší než 12%, pokud se ovšem neobnoví tok ruského plynu do Evropy. A nebo bude úplně zastaven současný, zatím teče přes Ukrajinu a přes Turecko. Dojde podle kamera k další bouři inflace. Ředitel kamer potom šel ještě dál a požadoval, aby naše vlády bedlivě sledovaly zdraví našich bank, protože bude ohroženo krizovou explozí kvůli oslabení příjmů domácností a firem. Požadoval po vládách přísnou fiskální disciplínu nezadlužovat se. Protože vysoké veřejné dluhy už po předchozím utrácení COVID-19 neumožňují se dále zadlužovat, a varoval. Že vládní politika podpory nízkých cen energií, zastropování cen je dlouhodobě neudržitelná a povede k enormnímu nárůstu dluhů. Podle Kámra si vlády střední Evropy mohou dovolit pouze dotovat ceny energií pro 20 nejchučích občanů. Cena rovná se 0,4 HDP ročně, to je 14 miliard korun, nebo 40 Cena 1 HDP ročně 70 miliard korun. Ale ne pro všechny občany. Pokud budou vlády pokračovat v této rozhazovačné politice dotací pro všechny, brzy jim dojdou peníze a zkrachují, řekl Kamr. Dále Kamr varoval, že bez ruského plynu a modernizace ekonomiky se vytvoří napětí na pracovních trzích, tedy nezaměstnanost. Kamer hovořil řečí bankéřů, ale jeho vize je chmurná a prostá. Bez ruského plynu čeká střední Evropu ekonomická krize a jedinou cestou, jak odvrátit státní bankroty a krachy bank a firem a nezládnutou nezaměstnanost je dotovat ceny energií pouze chudým lidem a firmám. Bohatí, podle kamera 60% obyvatel regionu, se musí uskromnit a snížit svoji spotřebu. Jak tuhle vizi Mezinárodní měnový fond naplní FIALA s Hegrem, je otázkou, protože FIALA musí podle Mezinárodního měnového fondu přestat dotovat energie svým voličům a musí je dotovat pouze voličům Babiše a Fica. Vznikla tak paradoxní situace: dotace mají podle Washingtonu dostávat hlavně pro rusky orientovaní voliči. A plné ceny za plyn a elektřinu mají zaplatit hlavně protiruský orientovaní voliči. Brzy se tedy ukáže, jak moc jsou v Česku odpůrci Putina připraveni poslechnout Pekarovou Adamovou a navléknout si svetry, otevřít své peněženky. Podle Fialovy rozhazovačné politiky to vypadá, že na to připraveni nejsou a že společně s Fialou raději zrujnují český stát. U hlavní čeští nepřátelé Putina tak evidentně pracují v jeho službách na rozvratu Česka i Slovenska. Pokud by vás toto zajímalo, tak celou tiskovou konferenci ředitele Divize Měnového fondu, tedy Mezinárodního měnového fondu pro Evropu, najdete na internetu. Ačkoliv to nemám ve zvyku, respektive zřídka, kdy používám mainstream, tak dnes je zase počase ta slavnostní chvilka. Takže poslouchejte. Po třech měsících se Petr Gazdík ze stanu vrací na ministerstvo školství. Z postu ministra rezignoval ke konci června poté, co se ukázalo, že byl v kontaktu s Michalem Rédlem, obviněným v kauze Dozimetr. Ex-ministr školství Petr Gazdík se na úřad vrátil jako člen politického kabinetu ministra Vladimíra Baláše. Seznam zprávám to sám potvrdil. A jsem tam od prvního desátý uvedl Gazdík. Co k tomu dodat? Prodavač hrnců. Vy je vyhodíte dveřmi a oni vám tam vlezou oknem. Jsem zvědav, kdy si naše pravdomluvné ukro americko bruselsko fialové hlavním mediálním proudem protežované naše politické celebrity dají do znaku heslo šmejdi z celého světa, spojte se. A teď tu mám takovou malou glosu. Nazval jsem ji Jindra je šídlo. Jindřich šídlo a prý satyra prý šťastné slovo. Pro arrogantního osla, co dostal prostor v médiích Jindřicha Šídla zcela nepochybně, tak já to, co teď řeknu, pojmu v jeho duchu. Už dávno vím, že poslechnout si či přečíst cokoliv od něj je ztrátou času. Potom jeho výblitku, kterému dal titulek Alexandrovci nepřijedou. Snad už nikdy jsem pojal podezření, že má co si s mozkem. Vlastně mi to tím jen potvrdil. Podezření jsem pojal už dávno. Docela obyčejný duševní invalida. Já nevím, ale takhle porouchaný mozek mají snad jen ti, jejichž rodiče jsou sourozenci. V tomhle zvráceném světě má kliku, protože v tom normálním by se neuživil. Pokud není takhle blbej od přírody, o čemž pochybuji, tak to dělá za peníze, a koho chleba jíš, toho píseň zpívej. Tak tu svoji krátkou glosu uzavřu. Nakonec každý tvor v přírodním potravinovém řetězci má své místo. Ovšem nesmírně mi vadí, že kam tohle primitivní, nevzdělané a kulturou nedotčené arrogantní šídlo přijde, tam po něm zůstane nesnesitelný smrt. Proto se mu v té žumpě seznam zprávy tak daří. A teď si dáme krajské listy a komentář Štěpána Chába. Zemětřesení v České republice. To Petr Fiala polkl hrůzou z německého stropu. Tak Němci zastropovali plyn. Svému průmyslu donesli předčasný vánoční dáreček. Od 1. ledna 2023 do konce dubna 2024 by měl německý průmysl platit 0,07 eura za kWh hodinu za prvních 70% loňské spotřeby plynu. Kolik to dělá na české koruny? Korunu 75 za kWh. hodinu. My jsme zastropovaní na třech korunách. A tak uděláme českému průmyslu rozlučkový závěr roku, od ledna jde kompletně do kolen. Ale ne, určitě ne. Na české politické scéně se totiž zjevil další podařený filištínský, který říká, že zdroje jsou. Zdroje a peníze na to máme. Je proto nutné se více soustředit na jednotlivé projekty, řekl na meziparlamentní konferenci o stabilitě, hospodářské koordinaci a zprávě v Evropské unii minister pro nadsázku a nevhodné šprýmy Josef Síkela ovšem nemluvil o podpoře průmyslu, ale o podpoře obnovitelných zdrojů elektřiny. Už zase signál vyslaný, ale úplně špatným směrem, jak je u této vlády šlágrem. Budík uší u hlavy zvoní přes půl roku a ona si stále nechává zdát o tom, jak zatočí s inflací, jak to potom Babišovi dá do pořádku, jak státní dluh bude jen a jen klesat. Takže můžeme očekávat, že někdy kolem března příštího roku si vláda všimne, že je něco blbě, když se jí úřady práce začnou plnit registrovanými a krematoriím už budou docházet svetry na zátop pod neboštíky, tak začne v panice rozesílat další signály, nejspíš o tom, že bychom měli nastartovat vesmírný program České republiky a pokořit tak Gagarina. Zdroje přece jí jsou. Vždycky byli. I ten špidla, nadsazený před řečník Josefa Siekely, říkal, že zdroje jsou a že i největší pesimisté říkají, že do pěti let odstupu do Unie budeme mít stejné platy jako v Německu. Zdroje pro permanentní nadsázku v politice jsou. Božínku těch je. Co znamená, že Němci budou mít u svého průmyslu téměř o polovinu levnější plyn? Němci tak připravují ostatním státům Unie závody v úlevách průmyslu uplateb za plyn. Jenže kde takový závod může skončit? Německo je nejrobustnější ekonomika celé Evropy, ta si může dovolit sáhnout hodně hluboko do kapsy, aniž by to pro ní znamenalo krach. Fialovo počkáme, až co Brusel. Musíme vyjednat celoevropské řešení, končí u prvního patníku, který občural německý puntě. I proto, že Německo bojkotovalo veškeré snahy jakýkoliv celounijní strop stanovit. Nezávidím Fialovi takovou pozici, je bezvýchodná. Pokud Německo stanovilo strop na takové úrovni a veřejně to oznámilo, neustoupí. My se budeme muset přizpůsobit, jenže nemáme německou ekonomiku. A aby to Fiala vykryl a nenechal padnout český průmysl, bude muset snížit strop na německou úroveň, neudělá to, všechno mu to tady pokrachuje, nebo se to odstěhuje do zahraničí a zkrachuje mu stát. Pokud to udělá, zkrachuje mu pod rukama stát a průmysl stejně odejde nebo zkrachuje se státem. Pokud by Fiala trval na celoevropském stropování, musela by výše stropu klesnout na německou úroveň. Východní a jižní státy to neustojí, ty západní to nesmírně oslabí. A Německo i přes svou robustní ekonomiku neutáhne vykrývat přes unijní rozpočet a strop zbytku Evropy. Evropa jako celek ekonomicky klesne jako nikdy předtím. Navíc si unijní státy jako tradičně při průšvihu staví bábovičky na vlastním písečku, unii mají jen od toho, aby byla vidět politická reklama toho, že to jde dělat i blbě. Směřujeme k rozpadu Evropské unie. Bezohledná arogance Německa tomu nasvědčuje, ale možná už i Německo cítí, že do podpalubí neže zatéká, ale že podpalubí už je plné vody. A tak zachraňuje přednostně sebe a svůj biznis, jinak je německý strop nepochopitelný. Vždyť Německo, to je Evropská unie, vždy prosazovalo unijní politiku a celoplošná opatření teď je bojkotuje. Evropa smrdí jako před zahájením první světové války. To se také všechno tak podivně skládalo a padalo, a nálada byla vražedná. Čekalo se jen na rozbušku. I teď na ní čekáme. Božinku denně nám jich chytí několik. Jen se jedné chopit a začít pročítat zprávy o tom, kdo komu vyhlásil válku. A to jsme se k takovému stavu dopracovali jen a jen vinou své vlastní blbosti, podpořené blbostí Ruska a Spojených států. No není to báječné? bude se umírat za hodnoty bez jakýchkoliv hodnot. Naše sociálními sítěmi rozmazlená generace nevojáků se bude muset chopit zbraní, které jsme, když jsme u toho, dávno odeslali jako nepotřebnou vetež na Ukrajinu. Úvaha Německa je pro Německo logická, pro nás vražedná. Premiér Petr Fiala a jeho banda filištínských stojí před nesmírně těžkým úkolem. Jakým přeju jen a jen pát, Tady bych prosil o státnické chování na té nejvyšší úrovni a diplomatickou virtuozitu, protože tohle, jestli proběhne podle předložených německých not, tak s bohem a řetěz. Bojím se, že s ohledem na to, co dosud fialová vláda předváděla, nás čeká jen s bohem, jen řetěz. Už jste si letos začali dělat zásoby trvanlivých potravin. Mám pocit, že je nejvyšší často vzít šturmem a vykoupit všechno. A vybrat si peníze z banky a začít přemýšlet v jiných dimenzích, ne v dimenzích, kolik dostanu lajků, ale jsem schopný jako neozmetejk uhnout kůlce? Ne, nejste. Nikdy jsem nesnil o tom, že budu v historické knížce na fotce jako anonymní oběť masové vraždy ve válce. Taková možnost se teď jeví jako, no, nepravděpodobná protože už jim padnu mrtví k zemi při pochodu na popraviště. Výhoda kardiaků vymluví se i z vlastní popravitím, že si na truc umřou už cestou na ní. Není na čase začít opravdu masivně volat pomíru, než se dostaneme za nevratný bod zlomu. Vždyť se ničíme. A na závěr si dáme vidlákovi kidy. Tak se jmenuje jeho portál, ale že by šlo o kedy, tak to tedy v žádném případě ne. Titulek? Robinson Crusoe. Jedno musím naší skvělé, pravdomluvné a ojrohodnotové vládě přiznat. Oni fakt umějí uklidňovat veřejnost. Nebo je to víc práce těch správných médií? Zkrátka nám naše představitele nasvítí, udělají pěkné záběry, pokud řeknou nějakou kravinu, tak to vhodně sestříhají, odvysílejí to ve správném pořadí, doplní to komentáři od Fendricha a Mikuláše Mináře a hle, Hýkela najednou vypadá jako všech hospodářů futrál, Pekarová je jako matka Tereza a Černochová je jak železná lady. Asi to funguje. V okolí už sice celá řada lidí dostala nové likvidační rozpisy záloh, ale musím se přiznat, že jsem čekal prudší reakci. Ku podivu ale stále předpokládají, že všechno dobře dopadne, že moje strašení je přehnané, to přece nikdo nemůže dopustit a tak dále a tak dále. Kromě toho Péťa působí tak rozvážně a mužně, dělá hentu strategickou komunikaci a vysílá jasné signály. Cena hen toho plynu klesá, no ni? Už je to jen na čtyřnásobku. Zásobníky jsou plné, poptávka klesá. Já se vládním kecům posmívám, ale ono na tom něco bude. Konec konců pro vládu pracují ti nejlepší. Americká soft power je fakt vymakaná, oni vědí jak předstírat, že v chlív je bez poskvrny. Den ode dne se situace zhoršuje ve všech kritériích. Naštvanost roste, ale roste kurně strašně málo. Lidi přicházejí o úspory, sedí doma ve studených bytech, rodinný výlet na hrad či zámek začíná cenou připomínat cestu k moři, běžný nákup stojí téměř dvojnásobek, všichni to zažívají, ale je neuvěřitelné, kolik lidí si myslí, že jde jen o nějakou anomálii. Přechodný stav, který se brzy zase vrátí do normálu. Hodně mladých lidí se o tom vůbec odmítá bavit. Ne, že by byli hloupí nebo měli vymité mozky. Ani nejsou líní. Jen prostě očekávají, že technický pokrok tohle vyřeší sám. Nějaké volby či současné ideje. Přece přichází doba, ve které budeme mít naimplantovaná technická udělátka, svět bude fungovat úplně jinak. Vy staří tady vedete zbytečnou, úplně zbytečnou válku, protože budoucnost bude jiná, než si myslíte. Nemá smysl jim popisovat důležitost elektřiny. Proč tohle všechno píšu? Jako kluk jsem měl rád romány jako Tajuplný ostrov nebo Robinson Crusoe. Lidé nám stroskotají na pustém ostrově, pozbírají si z vraku lodi pár zbylých věcí a protože jsou houževnatí, plní nezdolného ducha a pevné víry, vybudují si pomocí pár civilizačních udělátek snesitelný život. Takhle to máme, ne? Jsme obklopeni spoustou vymožeností. Když nebude plyn v trubce, bude plyn v bombě. Když nebude plyn v bombě, bude benzín. Když nebude benzín, bude lích, nebo alespoň větve. Když nebude elektrická pila, bude ruční pila, anebo aspoň sekera, nebo nůž. Uděláme si papíry na zbroják, koupíme si pistoly a náboje a ubráníme se. Pořád je u nás dost průmyslu, pořád se tu dělá nějaké zemědělství. Dokonce se tu pořád ještě chovají krávy a prasata. I kdyby tento svět stroskotal, ve vraku toho hodně zbude, a pokud to pozbíráme, tak se s tím bude dál žít. Sice nuzně, ale žít. Jenže ono to vypadá, že se náš svět potopí naprosto spořádaně a ještě předtím z něj bude evakuováno všechno, co by se mohlo mocným hodit. Ne, nesměřujeme k prudkému nárazu, který sice bude bolet a hodně toho zničí, ale také po něm hodně zůstane. Směřujeme k pěkně pozvolnému úklidu. Žádný náhlý kolaps hospodářství, žádná šoková terapie. Uklidni se národe, plyn v zásobníkách vydrží. Cena je sice vysoká a Němci si senu zastropovali podstatně níž, ale to nevadí. Brzy se zase sejdou ministři a budou rokovat. Tentokrát už určitě na to celoevropské řešení přijdou. Zatímco jedny továrny budou krachovat, jiné se odstěhují do USA. Zatímco jedni budou živořit, jiní se odstěhují. Klid, nic se neděje. To jen dezoláti vykřikují. Ve skutečnosti je všechno na nejlepší cestě k zářné budoucnosti plné elektroaut, zdravého jídla a ekologického způsobu života. Lidi nebojte se. Máme čas řešit jednotné konektory do mobilů, zdražovat emisní povolenky. Putin nám to na chvíli narušil, ale nebojte se, všechno máme pod kontrolou. V poslední době si začínám říkat, jak snadné bylo dostat Židy do plynových komor. Oni je už tenkrát uměli pomocí vysílání signálu uklidnit dost na to, aby do poslední chvíle spolupracovali se svými katy. Konec konců, já to při domácích porážkách nedělám jinak. Prasátko je třeba držet rajské nevědomosti až do konce. A tak nás uklidňují. Mají k tomu vybudovaný obrovský aparát, mají na to lidi. A až definitivně stroskotáme, nejspíš se ukáže, že nám tu nic nezbylo, že praskla už jen prázdná skořápka, zůstaly nám tu jen věci zbytečné a nepoužitelné. Všechno smysluplné a funkční už bude dávno za Atlantikem nebo v Dubaji. Nejsme určeni ke stroskotání, jsme určeni k vysátí. Ještě je tu hodně věcí, které někomu jinde zajistí blahobyt. Proto bych čekal, že prozatím žádný náraz nepřijde, jen řízené potápění. Ještě nás všechny zablokují, protože to uklidňování půjde stále hůř, a škarohlídi by jim to mohli komplikovat. Ještě udělají pár evropských summitů, ještě nám šafer s kmentou budou chvíli vysvětlovat, že Babiš je horší než konec průmyslu, ještě je zapotřebí přesunout ty použitelné výrobní linky někam jinam a až pak budou odhozeny rukavičky. Až už tu nic použitelného nebude. Až pak vám schodí změnu, abychom přišli o peníze. Konec konců, proč bychom si za naše úspory měli kupovat naši elektřinu, když se teď horečně staví nová vedení do Deutschlandu, no ne? Oni budou naší elektřinu potřebovat víc než my. A český člověk by jim jen z darma užíral kilovaty ale až pak. Teď ještě musíme spolupracovat, ještě je třeba rychle a lacino vydělávat na německé majitele firem, ještě je zapotřebí hodně strojů a technologií zabalit do beden a naložit v Hamburku na loď, ještě je zapotřebí nějaký kanonen futr na východní frontu. Tentokrát to Robinson Crusoe bude mít těžké. Stroskotá s prázdnou a vybrakovanou lodí. Dnešní konec monitoru není nijak optimistický, ovšem co je dnes optimistického, že? Ale doufejme, že není ještě všem dnům konec. Mě už nezbývá, než jako vždy říci, od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí, ovšem dáli bucha cenzor, Ivan Votava. Naschledanou!